Já jsem zažil během posledních 30 let několik prezidentů u nás, ale i na Slovensku, kteří se spíše chovali jako zvolení panovníci, nikoliv jako služebníci státu. A tudíž by mě velice zajímala ženský přístup k tomu. Myslím, že je zralý čas. Opravdu ten čas k tomu dozrál, aby byla zvolená žena. Oni mají přece jenom trošku v tom lepší a pozitivnější myšlení, co jsem v životě tak viděl. A kdyby tedy byla zvolená prezidentka na Slovensku, tak by to byla změna nejen pro Slovensko, nýbrž taky pro celou střední Evropu.